Ahoj děti, na straně nadepsané N1 ve druhém cvičení se ještě podíváme na další interaktivní cvičení. Tak prosím, co je zde na obrázku? A čím začíná slovo? Tak buď napište na tabulku, anebo mi to ukažte. Ingoust I. Jdeme dál co je tohle? A začíná. Napiš, ukaž. Výborně. Ještěrka J. Sýr, ale ne s. Koukejte, to tam nedrží. Jak se ten sýr jmenuje? Emmental E. Nůž N. Když tak si video přerušujte, kdyby to bylo rychlé. Srdce s, ucho u, letadlo l, princezna p, Ovce, o, trojka, t a agátka nás chválí. Zvládli jsme celé cvičení a půjdeme ještě na jedno. Tady důkladně poslouchejte. Lepidlo. A na jaké písmeno začíná slovo, které řekl kolega? Pastelka nahoru. Lepidlo l. traktor traktor t papoušek papoušek p ovoce ovoce o eso eso e Netopír. Netopír. N. Nula. Nula. N. Narcis. Hm, teď je to sama, samé. N. Narcis. N. Ještě? Nos. Nos. Tak, výborně. A to by stačilo. Takže jsme si ještě ve druhém cvičení prošli další interaktivní cvičení.